Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa na kanále Wolfram Plays. Já vás vítám na serveru SGčka, od serveru od Gamera. Nevím, jestli ho teda ještě vlastní, ale je to server od Gamera, nebo začíná aspoň u Gamera, což já si pamatuju. A dneska jsem se rozhodl, že si dáme flashbacky na dobu gamerových videí tady z tohohle serveru, což samozřejmě byly SGčka, a teda UHC rany, jako samozřejmě, to určitě. Ale dneska bych chtěl si dát Egg Warsy, protože točím to hned po škole, takže moc Kidu ještě není doma a nemůžu se určitě dostat k počítači. Takže to je určitě dobrý. A máme brutální nevýhodu z Misa Kill, takže ahoj. Nemám kamarády, dobře, nemám kamarády, dobře jsem. Tak jsem smutný, no nemám kamarády. Ale to vůbec nevadí, jako věřím si, že i když jakoby jsem sám, tak to určitě někam dotáhnu. To prostě, to pro zajisté. Určitě to někam dotáhnu. Prosím, neříkejte, že ne, já jsem dobrý hráč. A bude to těžké, určitě nechci skončit jako první, protože jsem jediný, kdo tu je jeden, kdo tu je sám, takže když někdo rašne, tak jsme skončili borci, ale to nevadí. To jako nevadí. A jako nevím, o čem si tak můžeme ještě jako povídat, no. Třeba jak jste se měli ve škole, pokud chodíte, nebo do práce samozřejmě, ale pochybuju hodně. To hodně pochybuju, že by někdo tady z mých sledovatelů šel do práce. Jinak, asi minulé video, pokud jste na tohle video narazili, tak mám ještě jedno video na kanále, které bylo celkem propadak, jo, prostě nevydařilo se, mám tam jenom 2 views a jedné moje, protože jsem si to video ještě zkontroloval, když jsem ho vydal. Takže já fakt nevím, jako zkusím teda dělat všechny videa prostě 10 minutové, aby to nás nemělo 30 minut. Samozřejmě k hardcoreu se ještě vracím, to jako ne, že mi to prostě nemělo žádné views, tak se k tomu nebudu vracet, to samozřejmě, že ne. To by mi bylo také líto zahodit takovou sérii, která se dá hodně milkovat, teda já jsem nic neřekl, nedá se milkovat, je to prostě jenom minihra, je to prostě série survivalová, já v tom nic jiného nevidím, ano samozřejmě. A určitě budu rád, když mi dáte odběr a zvoneček, napíšete komentář a když dáte ten zvoneček, tak nebudete blbeček, protože na tomto kanále budou vycházet videa skoro daily, kromě pondělku a víkendu, protože to mám prostě jiné věci na práci, než věnovat se YouTube, ale pokud bych si přednatočil videjka, tak je samozřejmě sestříhám a můžu je dát na kanál i o víkendu, nebo třeba v pondělí, protože když mě se točit, tak jenom se stříhám a vydám je, takže můžu natočit třeba dneska 2 videa, ale jelikož mám časový nepředstih, jsem prostě pozadu, tak a zase jsem tady naduplikoval věci. To jsem stál podruhé takže jsem něco naduplikoval. Jinak měl jsem toto video upřímně nemělo vyjít, protože já už jsem točil jedno video a já jsem po dotočení videa zjistil, že mi nenahrával nahrávací program. Takže jsem byl brutálně naštvaný, brutálně jsem křičel, ale to mě nezastavilo od toho, abych prostě začal natáčet oznova, takže vlastně hraju teď to podruhé a kdyby jsme skončili trošku brzo, že by tohle video mělo třeba jenom 3 minuty, tak samozřejmě jdu hrát ještě jedny Egg Warsky, ale pokud bychom vydrželi více jak aspoň těch více jak 30 nebo 10 minut, tak určitě je dobrý. A kámo, vůbec mi to nejde, hraju jak totální hovno, ale jak brutální, kámo. Ten typek mě normálně rozšlehal na šlehačku. Ale ty jen počkej, ty dostaneš ještě. Mám také 2 hity, more, co se mi směješ. Jako nevím, co mám asi na to napsat, jako asi se jenom zasměju, no co už. Je prostě asi lepší, no, v tom PvPčku. Já nejsem úplně PvP hráč, já jsem vždycky byl spíš jako ani ne survival, jsem prostě hráč, který hrával prostě minihry. Třeba hide and seeky mě brutálně bavily, třeba hide and seeky je Change My Mind, je jedna z těch lepších miniher. Ale samozřejmě nemůžu argumentovat, že to je prostě nudný, že čekáte jenom na místě, než někdo najde. Ale to samozřejmě není problém. A ty jako, no to si děláte ze mě srandu. Dřevěným mečem, kamo, ti hráči tady mají normálně ty hacky. To jako nevěřím tomu, že by byl tak dobrý. Ještě na SGčkách. Ne, jako nic proti SGčkám samozřejmě, nic proti SGčkám, to bylo joke, blbý joke a už je na mě. Takže borci, musíme rychle.
4krát jsem si koupil meč, takže to vůbec nevadí. No to mi neříkejte, že nemá hacky. To mi absolutně neříkejte, že nemá hacky. Recruit Cookie 5 mi absolutně neříkejte mi, že Cookie 5 absolutně nemá hacky. No to jste viděli, jak měl range na mě. To jste viděli. A jako dobrý no, miluju bridge je tady tež, nějaký typek za mnou. Takže jako my jsme skončili asi borci. My jsme asi skončili. Zkusím to nějak oběhnout a vrátit se na ostrov, ale pochybuju, že mi to vyšlo. Hele, oni se fajtí ale s oranžovým, oni se fajtí s oranžovým. Takže mám teďka šanci se vrátit na můj pozemek a neukončit video za 5 minut. Což by bylo celkem jako vhodné, což by se celkem líbilo. Ale, počkejte, oni mě fakt asi neviděli. No, tak to máme jackpot, protože já si tady můžu potom jenom jít jednou zajít pro diamanty na střed a můžu se už tady jenom zakempit do konce hry. Což by se mi strašně líbilo, protože upřímně jako ukončit video teď takhle brzo by nepřišlo, není dobré prostě. Upřímně bych to nechtěl, jo, prostě ukončit video takhle brzo to jenom kvůli tomu, že jsem prostě sám, protože mě někdo opustil. A já teď tam určitě nemůžu jít, protože se tam vyměňují strážcové vole těch. Tak já jsme tam. To je celkem trápací, že chodíte jako na jednoho. Já vím, že jako je to určitě to. Tak uvidíme moje PvP skills, jaké jsou. No. Já bych to nekomentoval, absolutně se nebudete vyjadřovat v komentářích, já bych byl váma úplně ticho. A jelikož jsme zatečili jenom 6 minut, tak zkusíme druhou hru, kterou doufám, že aspoň někdo bude hrát, protože jestli ne, tak jako máme celkem smůlu, jo. Takže možná zatím jenom nějaký taky krátký pokec, jo, třeba co plánujete dělat třeba v pátek, já v pátek jdu do školy, nebo co plánujete o víkendu, nebo můžete mi dát odběr a ten zvoneček, jak jsem zmiňoval. Pěkně nějaký komentář mi můžete napsat, já si rád vaše komentáře pročtu, možná budete první, kterého si pročtu, protože, jak se to řekne, no, prostě 0 odběratelů, ale tak jsou to začátky prostě, no. Prostě ne každý vybouchne hned prvním videem, samozřejmě záleží i jaká hra, ale třeba já jsem zatáčel na jeden ten starý kanál, který už máte v prvním videu, který byl propadak, to jsem asi říkal. A jsem tam říkal, že tento kanál a první video, co na něho vydal, bylo video bez zvuku, kde jsem si jenom projížděl ikonky a mělo 100 zhlédnutí. A moje druhé video z Minecraftu, nebo jakože teď, na tomto kanálu, moje první video z Minecraftu, nebylo zase až tak úspěšné, jo, 2 zhlédnutí, 0 odběru, to je prostě. No jo, někdy prostě můžete vybouchnout a někdy ne. A zkusíme asi na jinčí lobíčko, protože pochybuji, že tady Lost to Me bude nějaké hráče očekávat. A když tak změníme minihru. A tady je 8 hráčů. A Lost to Me bude chudáček sám, no to nevadí. Ale řeším komu jít. A víte co, můžeme si dát třeba období měsíčku tady, takovou červenou barvičku. Samozřejmě nechci z toho dělat srandu, jo, omlouvám se, to byl špatný joke. A máme tady v týmu MKLT 5557 a Misakil. Misakila byla se mnou. Takže jestli to zase odpojit, tak ji asi si najdu, kde bydlí. Protože jako odpojovat už to po druhé, už mě to štve jako. Předtím jsme mohli jako vyhrát, ale ti zelení no prostě, dělali tam největší bordel. A takže Misakil sám fakt nebudu, to mi věřte, Lost to Me už tu je. A k tomu šel ten Misakil a tak. To je strašně super, jako, to si budem. Máme tady do pozadí uklidňující Minecraftovou písničku, takže si můžete užít naše utrpení v této míře. A teď si dáme agresivní režim hry. Teď já jdu prostě pushovat. A je mi to úplně jedno. A ty nekoukej na mě, jo? Nebo ti zbiju. Ano, červení už vypadli, no tak to je super. Aspoň o hráče míň. A oranžový tak, takže to máme úplně super. Doufám, že taky rádi hrajete Minecraft a třeba až natočím sérii, což bude, no třeba další minihru, co bude Rocket League, možná by byla víc úspěšná, nebo Fortnite, což je úplně jedno, co vlastně natočím, tak bych vám upřímně dal nějaké i moje pohledy, třeba můžeme dát i Roblox, protože Roblox je jedna z těch víc family friendly easy, jakoby
her, nebo miniher, protože Roblox je vlastně soubor her, které tam lidi dávají, ty vlastně minihry takové, tak jako určitě to je velice zajímavý jako koncept, že bych tady natačil jinší videa než Minecraft. I když jsem chtěl být upřímně ze začátku Minecraftový youtuber, ale samozřejmě ne každý teďka v úpadku Minecraftu nebude sledovat Minecraft, samozřejmě Minecraft má teď své úpadky, to už jenom vidíte na českých serverech a Queplay už úplně končí, vím o tom, hrál jsem na Queplay a tato zpráva byla celkem zajímavá pro mě, protože na Queplay jsem celkem jako i začínal hrávat, protože Queplay byl můj oblíbený server. Dokonce jsem hrál i na Game Teamu, ale tam pak dali ověřování přes telefonní číslo a já jsem línej, takže se mi to nechtělo dělat. To samozřejmě nemá s tím jako s Game Teamem nic společného, samozřejmě joky o tom, že to je gay team, to slyšel asi každý v té době, ale bude to určitě super. A teď si strašně přijdu, že mluvím jak Adela, jak shopaholic Adel, že ale bude to strašně super, takže jako doufám, že se to změní, doufám, že to. A fakt oceňuju ty youtubery, kteří to dělají třeba 10 let, jako vy už musíte mít tak vytrénované mluvení, že to není normální. A doufám, že mi třeba kanál uchytí někde v angličtině, když tady mluvím česky, to by byl taky strašně moc rád, protože kdyby jo, tak asi, nevím, skočím podlah, v Robloxu skočím podlah, v Robloxu jo, v klidu jo, zase v Robloxu jenom. Hele, uvidíme no, zkusíme to tady nějak vypušovat, doufám, že ta hra nebude trvat tak dlouho, protože pak ji asi úplně jako to prostříhám nějak, to už asi budu muset to prostříhat nějak. Já se ještě podívám, jak dlouho natáčíme 11 minut, to už? 11 minut, to už. Tak dobrý, no, tak jako, já jsem idiot. To nikdo neviděl. Lidičky ticho, to nikdo neviděl. A to je zelený, no. It's Krazik, no to je, znám Krazíka z Geometry Dash, což samozřejmě, pokud byste chtěli, můžu vám tady natáčet Geometry Dash, ale předchozím kanálem na Geometry Dash byl takový, že Geometry Dash musíte natáčet demony, aby vás hodně lidí sledovalo, anebo být tak fifko a natáčet levely fanouškovské, ale to asi těžko se podaří a já jsem skončil, takže tohle video už jsme tady, neskončilo tohle video sice výhrou, ale pro vaše, ať máte kratší dívání se na video a pro vás, ať je to příjemnější na koukání, takže já se s vámi budu loučit.